O Patriku Kinclovi se říká, že patří mezi nejlepší MMA zápasníky ve weltrové váze v Evropě a teď ho čeká pořádně těžký fight. Jeho příštím soupeřem bude Carlos Terminator Vémola a právě o tomto souboji se teď pobavíme. Patriku, ty máš 28. června zápas s Carlosem Vémolou v O2 aréně. Bude to největší zápas tvé kariéry? Nemyslím si, že to bude nejtěžší zápas mý kariéry, rozhodně nebude jednoduchý, ale co se nějakého ohlasu týče, bude určitě největší. Jak se na ten zápas těšíš? Těším se moc, je to vlastně srovnání mě a bývalého UFC zápasníka a bude to taková ukázka toho, jak na tom jsem. Pojďme se pobavit o tom zápase s Carlosem. On prohlásil, že jednička polotěžký, střední i velkrový váze. To tě na tom nejvíc pobouřilo? Osobně se mě dotklo, že prohlásil, že je šampion v 77 kg. Já se snažím několik let budovat tu pozici tady, povedlo se mi to. A pak někdo skrze video prohlásí, že to tak není, tak to mě naštvalo a rozhodl jsem se na to reagovat. Carlos se toho chytl, fanoušci se toho chytli a došlo to tak daleko, že se ten zápas domluvil. Když ses poprvé ozval, tak to byla reakce na to Carlosovo video, nebo jsi šel vyloženě pro zápas? To úplně si nemyslím. Prvotní myšlenka byla reagovat na to jeho prohlášení. Nejde jsem zaznamenal, že si Carlose vyzval kvůli jeho špatnému zdravotnímu stavu. Chci se nějak obhájit? To bych se rád vyjádřil. Rozhodně to není pravda. Carlos je hvězda organizace XFN, tudíž XFN rozhodně nebude někomu dávat nějaký zákulisní informace o zdraví svých zápasníků, jak Carlos prohlašoval. Ke mně se tato informace o nějakém zdravotním stavu nedonesla. Skrze jeho videa jsem viděl, že je v tréninku, že se připravuje na zápas a volá po těžkém zahraničním soupeři, tak nevím, proč najednou by měl mít problém se mnou. Carlos chtěl zahraničního soupeře, nečekal se, že ten zápas vůbec dopadne? Podle vlastně těch ohlasů těch fanoušků mi to naznačovalo, že ano. Sám jsem takovýhle zájem nečekal, že to vyvolá takovouhle vlnu, ale jakmile se to nabalilo, tak už mě začalo docházet, že ten zápas bude čím dál tím víc reálnější a reálnější. Jak velcí kamarádi jste byli, protože Carlos tvrdil, že by kamaráda nevyzval? Já myslím, že jsme byli velcí kamarádi. Vlastně pro mě to kamarádství tímhle s tím nekončí. Pokud to neukončí samozřejmě nějakým způsobem Carlos, kterýho se tohle to dotklo. Já ho respektuju jako člověka, jako sportovce, vlastně jako prvního Čecha, který se dostal do UFC. Takže tohle je na tom takový smutný. Váš trash talk na sociálních sítích je docela ostrý. Není tam něco mezi vámi z minulosti? Z mé strany určitě ne. Tak nějak si myslím, že Carlos se urazil to, že jsem si vůbec dovolil ho vyzvat nebo reagovat na tu jeho prvotní výzvu. A myslím si, že on to potřebuje. Potřebuje se naštvat na toho svého soupeře. Já to beru jako sport. S kamarádem si taky zahrát fotbal, zahrát hokej. To MMA je pro mě sport. Není to pro mě násilí, nepotřebuju si svýho protivníka stylizovat do role nepřítele. Slyšel jsem nějaké osobní narážky, ať to byly červené kalhotky nebo nevěra. Je to ještě v mezích, nebo už je to malinko za hranou? Vlastně Carlos začal první mluvit o mý přítelkyni, o svatbě, o červených kalhotkách. To musím říct, že se mě dotklo, narážel jsem na nějakou jeho nevěru, která se ke mně donesla. Potom jsem se samozřejmě dozvěděl, že to jeho prohlášení bylo nějakým způsobem vytržený z kontextu a že o sobě nevěděl. Jo, souhlasím, je to za hranou, ale reagoval jsem pouze na slova Carlosa. Jak se na ten váš zápas tvářila organizace XFN, že jdou vlastně její dva nejlepší zápasníci proti sobě? Určitě nebyli nadšený. Určitě přijdou o hlavní hvězdu Carlose Vémolu, když prohraje. A to si myslím, že jim úplně tato role se jim nelíbí. Ale na druhou stranu XFN tady pořádá eventy pro diváky, pro fanoušky. Tenhle ten zápas MMA dokáže hodně povznést, si myslím. A rozhodli se ten zápas uskutečnit. Zápas bude ve střední váze do 84 kg. Bylo hodně složitý se dohodnout na té váhové kategorii. Tak zase, bylo to video přes sociální sítě, kde Carlos na jednu stranu vzal zpátečku, že to tak nemyslel, že mluvili o tom trenéři, že bude do 77 a že jestli ten zápas chci, ať jdu do 84. Musím říct, že já už jsem
poslední rok přemýšlel o tom zkusit vyšší váhu a tohle to byl k tomu takový impuls. Rozhodně jsem se svým týmem, jsme o tom dlouho přemýšleli, přece jenom Carlos je silový typ, bude mít váhovou převahu, není to úplně asi nejjednodušší zápas, který jsem si mohl vybrat v té 84, ale rozhodli jsme se do toho jít. Nebojí se toho, že v době zápasu může mít Carlos třeba o 15 kg víc než ty? To určitě nemůže. XFNL zavedlo pravidlo, kde zápasníci do druhého dne nesmí přibírat více než 10%. I to byl jeden z důvodů, proč jsem s tou 84 souhlasil. Snaží se tak chránit zdraví zápasníků a s tím já naprosto souhlasím. Na druhou stranu on bude muset víc hubnout než ty. Může to být pro tebe takový malý plus, že on se bude muset psychicky ničit tím hubnutím dělání váhy? Určitě. To byl vlastně ten důvod, proč jsem přemýšlel o té vyšší váhové kategorii. Závěrečné schazování je opravdu náročné. Je to náročné pro tělo, je to náročné pro trénování. Často se mi stalo, že jsem si i díky náročné dietě přivodil nějaké zranění. Proto zkouším vyšší váhovou kategorii, kde budu méně schazovat a uvidím, jak se s tím poperu. Příprava si myslím, že bude dobrá, uvidíme v zápase. Pro Carlose naopak to bude, tuším, po 3 letech, kdy bude schazovat do 84. Pro ně to bude, myslím si, náročnější než pro mě. Jaká bude tvoje taktika proti Carlose? Ustát první kolo. Po tom, co sleduju Carlosovy zápasy, má neuvěřitelně silný první kolo. To musím ustát, přežít ho a budu se soustředit na druhý a třetí. Nesmí tam přebodovat o parník, když to řeknu takhle. Musím si udržet takovou remízu, možná lehce prohrát tohle první kolo a od druhého udávat tempo a diktovat ten průběh zápasu já. Když Carlosovi někdo povolí, na chvilku zaváhá, on má rychlý přískoky do těch svých porazů a je nesmírně silný v horních pozicích. Jakmile chytne nohu, tak to hodí, zůstává v horní pozici a potom teď už se člověk opravdu těžko dostává. Jak reálně vidíš svoje šance na vítězství? Už od této chvíle se považuji za vítěze. Jednak je to pro mě důležitá část tréninku. Musím si v hlavě nastavit, že jsem vyhrál. Když to řeknu nezaujatě, vidím to tak 70% pro mě, 30% pro Carlose. Protože jsem komplexnější zápasník a že se dokážu velice dobře připravit. Tento ostře sledovaný zápas se uskuteční v rámci gala večera X-Fight Night v pražské O2 aréně 26. června a přímý přenos poběží exkluzivně na O2 TV Sport.